Třída otevřená. Smívejte se, pane. No. Sýr. No uvidíš. Sýr, musaky. To se směje. Stačilo, paní Kruh. Tak oni nemůžou vidět. Tak je plík. Já si bylo dobře na těch kůnoch. Hele, nech ho.
Tatarkové číslo 18. Harmonická fena svýší jak círky kočetě, což kazí celkový raz, a ne tak, abychom výbornou zámku zadali. Výborná fena. Není stavní kondici krátká, což kazí celkový raz, ale pokud je výrazně zvěšený. Není to, co bychom chtěli, proto dneska VD pořadí 3. Vračte se na rozhodčího, ne na ní, ale v každém případě není připravená, tak toto mi vadí. Paní kolegyně, 82. Tam je z bezvýhradní statisticky dobře vyjádřená fena s korektním posunem v ruky kočetě, bez vysoké kadence, ale s otevřeností kolenou za pojmu. Vy dvě feny projděte se ještě samostatně, protože kolegyně a vy. Uděláme pořadí první dvou, obě jsou výborné. Jdeme tam, se spolu, vedle, jdeme. A zpátky. Spolu, spolu. Ještě malý krok dopředu pro vás. Ano, někší partie z betu, převýšenost tu není, vy jste ten první. Díky. Našel se. Malý kolego, 80, ruka je tady, podívejte se. Jo, jasně, promiňte. 80, jako tu sanu.